Takže dobrý den, vážení diváci, vážené obecenstvo, opět se shledáváme v tento krásný den a dnes budeme opět ochutnávat, ano, já, profesor Kundišpír, Konstantin Kundišpír, budu ochutnávat tyto Tesco brambory. Ano, Tesco brambory, už jich tam moc není, to mi dali nějaké zbytky, protože proč bych to kupoval, ano. A jako minule si opět přečteme složení, co to obsahuje, odkud to pochází a pak ochutnáme samotný produkt. Takže tady čtu brambory, konzumní, pozdní přílohové, varný typ B. Skladujte v chladu a temnu. Takže to budou nějaké temné brambory. Tesco, jeste čerstvé. No, nevím, jestli budou ještě čerstvé. To je opět zarážející. Slibují něco, co nedodrží. Takže co tady vidíme? Jedna porce, 200 gramů. Průměrně obsahuje energetická hodnota 600 kJ. 600 kJ na 7%. 142 kalcií. Pane bože. Tuky 0,2 gramu, nasycené mastné kyseliny, stopy, cukry 1,6 gramů, sůl, stopy, opět, vidíme tady, že jsou tam jen samé stopy, je to 2kilový sáček, ale já tu pouze mám 4 brambory, to mě teda řádně ošidili. Brambory konzumní, pozdní přílohové, varný typ B. Informace pro alergiky, to si vyslechněte, to je velice důležité. Výrobek neobsahuje alergény. Neobsahuje alergény výrobek. To musím... zase, to je neposlušný vyznamenávací náhrdelník. Zase. To tedy musím pochválit obchod Tesco, že žádné alergény to neobsahuje. To je velice dobře. To mně se moc líbí. Skladujte v chladu a temnu, s tím opět nesouhlasím, protože když budeme nějaké produkty skladovat v temnotě, tak ty produkty zčernají a s tím já nesouhlasím. Varný typ B, vhodné použití, příloha pokrmů. Varný typ C, vhodné použití k přípravě pokrmů z brambor, těst a kaší. No kolik, pane bože, to je typů, kdo se v tom má vyznat, jaký typ je na co. Takže rovnou ochutnáme tento brambor, jen jsem si oloupal a tady přichystal, ano. Nevypadá teda moc lákavě, ale ochutnáme ho. Fuj, to je hnus, fuj, Tesco zasraný, fuj, to je hnus, jak tohle někdo může jíst, fuj, moje ezomeretické buňky zaznamenaly jedovaté struktury v těchto bramborách. Musím okamžitě použít zde svůj protijed, který naštěstí vždycky sebou nosím. A mám takovou vychytávku tady. Už jsem uzdraven. Tuto vychytávku mě naučil můj přítel z Ameriky. On vlastně je člen Ústavu pro výzkum lihovin a oni používají tyto speciální technologie, tyto vychytávky, aby vlastně mohli zjistit mnohem rychleji pH daného roztoku. Ano, výborně. Takže mohu říci, že brambory jsou velice hnusné, vůbec mi nechutnají, takže mě Tesco opět zklamalo, ano. A slibují věci, které se vůbec nedají dodržet. Jeste čerstvé. Bohužel, ale už to není čerstvé. A to je tedy opět zarážející. Tady vidíme, odkud pochází tyto brambory. Země původu, Česká republika. To si tedy nemyslím, to bude lež jak věž. Já tedy opravdu, mně se vůbec nezdá, že by to bylo z České republiky, že by u nás dělali takovýhle hnusy. A teďka jen tak mimo bych chtěl říci, že jeden člověk mne označil jako vojína. Ale já vůbec nejsem vojín, já jsem totiž to v armádě bojoval jakožto vysoce velící důstojník, ano. Já jsem štábní praporečík.
Takže prosím příště nepište, že jsem nějaký vojín, já jsem štábní praporčík. Ano, já jsem na velice vysoké úrovni. A vlastně tyto brambory jsou tedy hnusné, nedoporučuji vám. A na konci bych vám zase chtěl říci jeden zajímavý příběh, co se mně stal opět v armádě, se mně stal tento příběh. A my jsme byli s vojínem Ryanem, jsme byli vlastně v kempu a oni tam přivezli právě, že zásoby, my jsme měli za úkol tyto zásoby dát do skladu. Jak jsme to přenášeli, tak nám po cestě vypadaly právě, že brambory na zem, ono to zapadlo do země, my jsme si toho nevšimli, ano. A vlastně potom přišel velící tábora, zjistil to a museli jsme celý týden jíst hnusné černé brambory spojené s exkrementy, jo, a vůbec to nebylo dobré. Měl jsem z toho 2 týdny žaludeční vředy, ale bohužel tomu se tedy nedalo zabránit, byla to naše chyba, no spíš vojína Ryana, taky to potom ode mě schytal. A vlastně dalo by se říci, že to bylo něco jako zachrante vojína Kundi Špíra, no. Protože opravdu ty žaludeční vředy, to byla velká bolest, to se nedalo snést a takže já bych se dneska už s vámi rozloučila. Chci také říci, abyste nespochybňovali moji inteligenci, protože já mám hodně šedých buněk mozkových, ano. On mi to řekl i sám Hercule Poirot, ten známý vyšetřovatel, ten Francouzák, ten detektiv. On mě to sám řekl, že já jsem vyřešil tolik případů s mizejícím chlastem vlastně, že mě považuje za svého idola. Takže vlastně nepochybujte o mně, já mám velké znalosti, ano, vidíte, tento náhrdelník jen tak někdo nezíská, opravdu, to je vyšší jak Nobelova cena, vlastně ono se mu říká Lomerova cena, ano, vidíte, speciální, takový nastavitelný, vidíte, že zevnitř je pozlacený, že je tam zlato uvnitř, no. A takže se tedy po dnešek rozloučíme, produkt byl tedy velice hnusný, alebo můžeme tedy ještě jednou ochutnat, možná, že druhý dojem už bude lepší. Fuj, to je hnus! Fuj, hnus! Fuj, musím opět použít svůj protijed. Opět produkt je velice hnusný. Opět je produkt velice hnusný. Myslel jsem, že druhý dojem už bude lepší, ale byl teda ještě horší, ano. Takže opět se těším na další díl, až ochutnáme zase něco dobrého a pro dnešek se s vámi už opravdu musím rozloučit. Musím se ještě stavit na jednu fakultu a potom musím zajít ještě do Motola, abych vlastně sdělil jednomu doktorovi vřelé díky za jednu velice vyvedenou operaci. Takže já vám děkuji a loučím se s vámi. Krásné svátky, mějte se pohodově, ano, kuřte, milujte se, mějte se dobře a nashledanou.